Střeleckém přepadu. Vozidlo je zničeno, není pojízdné a nemůžete se vrátit zpátky. Taková je vaše situace. Tento kurz je určený pro humanitární pracovníky, pracovníky médií a pracovníky neziskových organizací, kteří se chystají do krizových oblastí a v průběhu jednoho týdne jsou připravováni na všemožné situace, které by mohly v těchto krizových oblastech nastat, aby je zvládli, aby přežili a aby se v bezpečí vrátili domů. V současné době jsou i už unavení, protože se snažíme opravdu ty situace přiblížit maximálně realitě, která by je mohla potkat. Takže ty ohlasy jsou spojené s únavou, ale taky s vědomím toho, že takhle nějak by to mohlo vypadat a že i na tohle je třeba se připravit. Yellow to zero, yellow to zero. Message confirmed, affirmative, and one more message follows. Tento kurz má už více jak 20-letou tradici a podílelo se za tu dobu na něm velké množství lidí. Ten kurz se vyvíjel v podstatě opravdu od původních teoretických počátků až do té dnešní podoby, kdy je ten výcvik postaven na námětu, kde přijíždí do země, v které mají určený nějaký projekt. Tam se zvrtne bezpečnostní situace a jejich úkolem je dostat se do bezpečí a zároveň splnit ten úkol, se kterým je organizace do tohle území vyslala. Já nevím, jestli víte, nás normálně vybombardovali, celou vesnici zničili, my jsme museli utéct, celé noc tady běháme po lese, nevíme, co máme dělat. We have met the people from village, we are on the grid. My nemůžeme vůbec, řekni jim, že nemůžeme vůbec přes ten checkpoint. My tomu úplně. Hlavní motivací bylo, aby když se dostaneme do Svrabu, tak abychom věděli, jak se máme zachovat a abychom věděli, co od sebe máme očekávat. Armáda Tugorská armáda, oni nás nechtějí pustit. To je moc dobré toto, to je moc dobré. Že nám pomůžou, že nás zachrání. Kde? Přijímají na nás. Tady prostě už nejsme v nějaké České republice, my jsme tady v republice Tugaru. A my se prostě už dávno zžíváme s těmi rolemi, které máme, takže já jsem to bral, že to je skoro na 90% prostě autentická záležitost. Tak tam běž a řekni mu to! Oni s námi jen neví. Pojďte, řídíme, že nám chcete pomoct, pojďte. No, my když jsme přišli do té vesnice, tak a viděl jsem ty první cákance krve, kaluže krve na zemi, cákance krve na těch domcích, kde jsme byli den předtím, tak opravdu mě napadlo, co vlastně dřív, jako ten respekt předtím, že nevím, jestli mám jako dřív zachránit sebe a někam utéct, anebo prostě jít tam a podívat se, co těm lidem je, jestli tam ještě někdo je, komu můžem pomoct. Většina z nás jsou humanitární pracovníci a novináři. Já osobně jsem v těch oblastech ještě nikdy nebyl, tak jsem chtěl vědět, jak tam fungují ty složky, ty chumty a co je vlastně potřeba se tam naučit. Pusti nás nebo nás nepustit. Ty to nechápeš, tam by pobordovali vestici, to vůbec nechápeš. My nemáme co dělat. Takže pokud byste ve spojení, tak prostě ať nám to neřeží na vyšší měst, já je prostě nepustím. Ať nám pomožte, když jste to stupovali!